you ever like it, Pam? I would stand in line for this. There's always room in life for this. Ambice do závodu jsou určitě dojet až do cíle, to bude asi nejdůležitější a doufám, že se nám podaří bojovat o první místo. Jak to dopadne, se uvidí. No. Tam kvalifikace včerejší byla určitě lepší než ta dnešní, dneska to bylo takový slabší, ale já jsem to docela čekal, protože jsem jako nechtěl moc tlačit na pilu, mám trošku ještě nějaký problémy s rukou, ale doufám, že to v závodě vydrží a bude to dobrý. Tak tady ten časový harmonogram, který jako je tady zrovna v Mostě, tak ten se mi moc nelíbí. Je druhou kvalifikaci teďka v neděli ráno před závodem, si myslím, že je docela hloupý. Možná, že je to asi divácky atraktivnější. Mohl by to být skvělý šampionát, kdyby se o to někdo pořádně staral. Prostě když se o to nikdo nestará, tak dostatní menší federace, Slováci, Maďaři, mají snahu se trhnout. Udělají to a pak prostě ty lidi tady chybí tady pár dobrých jezdců, chybí tady pár průměrných jezdců a ve výsledku to udělá prostě to, že nás nestartuje 35, ale ani nevím, 17. No, to je prostě velký rozdíl. Ne? Tak tenhle ten systém závodu je nový teďka, ještě si jeli tréninky a ještě v sobotu ráno si jeli tréninky a až pak večer kvalda. Takže to bylo jiný, jsme měli nastavení trošku jinak než normálně a vlastně kvalda v neděli ráno je docela zajímavý. Není to špatný, proti tomu klasickému systému to je lepší, si myslím. Teďka jsem se zase osobák a budu se snažit vyhrát. Konkurence je silná, je tu Marko Jermán, Škupek, ale bohužel Andy McLeod už skončil s kariérou, takže ten tu chybí. Kvalda dopadla dobře, v podstatě startuju z první řady v supersportech s mojí motorkou, která není úplný supersport, takže super. No, co bych jinak řekl, no ještě jsem si tady vylepšil svůj rekord, dostal jsem se pod minutu 40, jedu 1:39.8, což je super. Není to špatný, Alpe je dobrý šampionát, akorát teďka teda je nás jenom 20, ale když řeknu prvních 10, jsou fakt super piloti, takže jakoby pěkný závody. V podstatě je to o tom, že my tady závodíme za hodně peněz a když vyhrajeme, tak není žádná motivace třeba nějakých peněz, návratnost startovního. Takže myslím si, že to by určitě mohlo nalákat ty lidi a potom si taky myslím, že když by ten člověk vyhrál šampionát, tak by bylo dobrý, kdyby prostě měl nějaký postup do dalšího šampionátu. For this, it's always good.
podstatě start byl nic moc. Byl jsem 7. nebo 8. V první zatáčce jsem začal už trošku tahat, že jsem viděl, že když nezastihnu tempo prvních, tak je konec, tak prostě nemám šanci se k ním přiblížit. No, bylo to asi tak za vteřinu 12, když jsem prostě viděl, že mám malinkou možnost se dostat dopředu a byl tam Sebastian Zelenský, který měl třeba náskok už 2 vteřiny a začal jsem tahat za ním, podařilo se mi ho sjet. V poslední zatáčce teda, v posledním kole, na brzdy to bylo takový ostřejší, jsme šli oba dva na doraz, on se trošičku vytáhl, tak jsem to vzal pod něj a vyhrál jsem. Jo. To byl asi ten rozhodující moment v závodě. No, ten první start se měl se poved. Naštěstí i pár jezdců přede mnou startoval, nebo za mnou startoval dřív, takže se to přerušilo a startoval se znova. Druhý start se mi poved a vlastně od první zatáčky jsem byl první až do konce. Prvních kolek jsem se snažil tahat, abych si udělal náskok a pak už jenom udržoval. V rámci toho přeboru České republiky, já jsem absolutně šťastný, že jsem tady vyhrál po pár dnů na Panonce, kam jsem vlastně odcestoval, včetně testování, a naši jsme zjistili, že vlastně nikdo nepřijede. To znamená, že testování, nakonec jsem tam měl i pád v supersportovém závodě, který jsem byl v podstatě jel jenom proto, abych se aspoň něco svez. A víceméně tady slyšíte asi, že nějaký Archer Cup u nějaké agentury by měl převzít volno. To znamená, tam jedou 2 jezdci, tady jedou 2 jezdci, absolutně nikdy není schopný nikdo se dohodnout. Je to trošku smutný. V podstatě teoreticky tohle bude asi jediný závod český volný do 600 v Mostě, protože do Poznaně a eventuálně asi na Slovensku už nikdo nepojede, to se uvidí.